Kapitola 24. Vítr se tiší Viktorie, zakotvená v osamělém a téměř uschlém stromě, strávila noc v úplném klidu. Cestovatelé mohli se posilniti spánkem, jehož měli tak zapotřebí. Dojmy předchozích dní zůstavily jim truchlivé vzpomínky. Gránu zaskvila se obloha zase neskalenou jasností a rozsálala horkem. Balon zlétl do vzduchu, po několika marných pokusech uhodil na prout, ostatkem nehrubě rychlý, jenže jej unášel k severozápadu. Nepostupujeme již, pravil doktor. Nemílimli se, vykonali jsme polovinu cesty skoro za deset dní, ale kdybychom pluli tak jako nyní, potřebovali bychom měsíců, abychom ji skončili. To pak je tím mrzutější, že nám nastává nedostatek vody. Však ji najdeme, odtušil Dick. Není možná, abychom v tomto rozlehlém kraji nenarazili na nějakou řeku, na nějaký potok, na nějaký rybník. Přeji si toho. Není-li Joe v náklad na závadu našemu postupu? Kennedy promluvil takto jen proto, aby poškádlil hodného Jonáka. Učinil tak tím raději, že se sám nedovedl na chvíli ubránit lakotě, jež zachvátila Joe. Leč nedáv na sobě ničeho znáti, stavěl se silným, satně vše se smíchem. Joe pohledl na něj žalostně, ale doktor se neozval. Pomýšlel nikoli bez tajných obav na širé pustiny saharské. Mývají tam celé neděle, aniž naleznou karavany studnu, kde by uhasili žízeň. Pátral také z nejbedlivější pozorností po sebe menších proláklinách půdy. Tato obezřelost a poslední příhody změnili patrně náladu tří cestovatelů. Mluvili méně, oddávali se více vlastním myšlenkám. Hodný Joe byl zcela jiný od té doby, co jeho zraky stopily se v tom zlatém moři. Mlčel, díval se chtivě na to kamení v loďce nakupené. Dnes bezcené, zítra neocenitelné. Kromě toho byl vzhled této části Afriky znepokojivý. Kraj přecházel ponenáhlu v poušť. Ani vesnice již, ba ani skupiny několika chat. Rostlinstvo přestávalo. Sotva několik zakreslých rostlin jako na skotských vřesovištích. Začátek bělavého písku a rozpáleného kamení. Několik lentíškův a trnitých křovisk. Prostřed této neplodnosti jevila se prvopočáteční kostra zeměkoule ostrými hřbety skalními. Tyto známky sucha vrtali doktoru Fergasnovi mozkem. Podobalo se, jako by karavana se nikdy nebyla odvážila v tuto pustou končinu. Byla by po sobě zanechala viditelné stopy ležení, vybledlé kosti lidí nebo zvířat, ale nikde ničeho. Bylo patrně poznatí, že pískové návaly zmocní se brzy této opuštěné krajiny. Avšak nebylo lze couvnouti. Museli se brátí ku předu. Doktor nežádal si ničeho tak vroucně. Byl by si přál bouře, aby ho zanesla z tohoto kraje. A na nebi ani mráčku. Když minul tento den, nebyla Viktorie ujela ani 50 kilometrů. Kdyby bylo dostatek vody, bývalo. Avšak všeho všude zbývaly jí tři galony. Ferguson odměřil galon, určený k hašení palčivé žízně, kterou 90-stupňové vedro činilo nesnesitelnou. Dva galony zbývaly tudíž pro činnost muchavky. Mohli vyvodit jen 480 krychlových stop plynu. A dmuchavka spotřebovala ho za hodinu, asi 9 krychlových stop. Pročež bylo lze postupovat už jen 54 hodiny. To vše bylo přesně vypočteno. 54 hodiny, pravil doktor k soudruhům. Jež to pak jsem pevně odhodlán necestovat ti v noci z obavy, abych neminul nějaký potok, pramen anebo močal. Zbývá nám půl čtvrta dne cesty. A za tu dobu dlužno dopíditi se vody, stůj co stůj. Pokládám si za povinnost nezatajití před vámi, v jakém jsme povážlivém postavení, přátelé. Neboť pro naši žízeň mám v zásobě jediný galon. I musíme se co nejvíce uskrovniti. Uskrovněme se, odvětil lovec. Ale není ještě na čase, abychom si zoufali. Že máme před sebou tři dny, pravíš? Ano, milý Diku. Nuže, poněvadž by nám nářky nebyly nic platny, bude za tři dny, kdy na něčem se usnésti. Do té doby zdvojíme bedlivost. Při večeři byla voda přesně odměřena. Do grogu přimíšeno více kořálky. Avšak nebylo radno pítí příliš mnoho této lihoviny, která žízeň spíše vzněcuje, než lihasí. Loďka spočinula na tu noc na nesmírné pláni, jevící silné snížení. Mělač sotva 800 stop výšky nad hladinou mořskou. Tato okolnost vrátila doktorovi trochu naděje. Uvedlať mu na mysl domněnky zeměpisců, že ve středu Afriky rozlévá se ohromné jezero. Bylo-li skutečně, bylo třeba dostati se k němu. Leč na nepohnuté obloze nestala se ní žádná změna. Po klidné noci, po její hvězdné nádheře, nastal den podobný předešlému a úpalné paprsky slunce. Z jeho prvním výsvitem dýchalo o vzduší žhavotou. V pět hodin ráno dal doktor znamení k odjezdu a po chvíli dosti drahnou se trvala Viktorie v nehybnosti v olověném parokruhu. Doktor byl by unikl tomuto mocnému vedru, kdyby se byl povznesl do vyšších pásem. Avšak byl by spotřeboval větší dávku vody, což bylo již věcí nemožnou. Spokojil se tedy s tím, že udržoval vzducholoď na 100 stop nad zemí. Tu ji hnal slabý proud k západnímu obzoru. Snídaní záleželo v trochu sušeného masa a pemikanu. Okolo poledne byla Viktorie urazila ledva několik kilometrů. Nemůžeme postupovat i rychleji, pravil doktor. Nevládneme, nýbrž posloucháme. Ach, milý Samuele, odpověděl lovec. Ocli jsme se v okolnostech, kde bychom nějakou hybnou silou nepohrdli. Ovšem, Diku, ač nespotřebovala by vody, aby ji uvedla v činnost, sice bychom byli zrovna v témž postavení. Ostatně nebylo až dosud vynalezeno nic příhodného. Balony jsou posavat tam, kde byly lodi před vynalezením páry. Bylo třeba šesti tisíc let k vymyšlení kol a vrtulí. Pročež dlužno dočkati času? Proklaté horko, zlobil se Joe, utíraje si z čela velké krupěje potu. Kdybychom měli vodu, Prospělo by nám to horko poněkud, neboť roztahuje vodík v baloně a vyžaduje v hadici plamene méně silného. Pravda je, kdybychom neměli vody na mále, že bychom ji nemuseli šetřiti. Ach, zlořečený divoch, který nás stál tu drahocenou schránku. Snad nelituješ toho, co jsi učinil, Samuele. Nelituji, Diku, poněvadž jsme zachránili toho nešťastníka od hrozné smrti ale těch 100 liber vody, které jsme vyhodili, bylo by nám velice užitečno. Měli bychom zabezpečeno ještě 12 anebo 13 dní plavby a přeletěli bychom jistě tuto poušť. Zdali pak jsme vykonali aspoň polovic cesty, zeptal se Joe. Co do vzdálenosti ano, co do doby ne, opustili nás vítr. Zdá se pak, jako by chtěl ulehnout ti na dobro. A i pane, pravil Joe. Nenaříkejme si, až dosud vybředli jsme šťastně ze všech nesnází. A dělej co dělej, nejsem sto, abych si zoufal. Najdeme vodu, já vám to pravím. Půda však nížila se víc a více. Vypnuliny zlatonosných hor zanikly v rovině. Byly to poslední výběžky vysílené přírody. Krásné stromoví na východě bylo vystřídáno travinami různu živořícími. Několik humáčků vyprahle zelených zápasilo ještě s náběhem písku. Velké skaliny, zalétlé sem ze vzdálených horských temen a pádem roztříštěné, drobily se na ostré kamení, které změlnilo se zanedlouho v hrubý písek a pak v jemný prach. Tu máš Afriku, Joe, jakou jsi si představoval. Měl jsem pravdu, když jsem ti říkal jen strpení. Aj pane, odpověděl Joe, to je aspoň přirozené vedro a písek. Bylo by nesmyslem, kdyby se člověk nadal něčeho jiného v podobné zemi. Hleďte. Dokládal směje se. Neduvěřoval jsem válně těm lesům a lučinám. Byla to převrácenost. Komu by stálo za práci, aby šel tak daleko a spatřil anglický venkov? Tu se poprvé domnívám býti v Africe a nemrzí mne, že ji trochu okusím. K večeru zjistil doktor, že Viktorie za tento úpálný den neujela ani 30 kilometrů. Horká tma ji zahalila. Jakmile slunce zašlo za obzor, rysující se čistě jako přímka. Na zejtří byl čtvrtek, den 1. května. Leč dnové míjeli za sebou se zoufalou jednostejností. Jitro bylo jako jitro, jež předcházelo. Poledne metalo nadevši míru tyže paprsky stále nevyčerpatelné a noc sbírala ve svých stínech roztroušené vedro, které následující den odkazoval zase následující noci. Vítr ledva znatelný byl spíše dechem než livánkem. I bylo již předem tušití okamžik, kdy tento dech zanikne sám sebou. Doktor bránil se truchlivosti, již zbouzelo toto postavení. Zachovával si klidnost a chladnokrevnost otužilého srdce. Pátral s dalekohledem v ruce po všech směrech obzoru. Viděl, jak mizejí nepozorovaně poslední kopce a zmírá poslední rostlinstvo. Před ním prostírala se do nekonečná poušť. Odpovědnost na něm spočívající nemálo jej hnětla, jakkoliv nedával na sobě nic znáti. Tyto dva lidi, Dika a Joa, oba dva přátelé, zavlekl do dálné ciziny téměř mocí přátelství nebo povinnosti. Zda se neodvážil na zapovězené cesty. Nepokoušeli se touto plavbou vykročiti z mezí nemožnosti? Nevyhradil -li Bůh pozdějším věkům známost této nevděčné pevniny? Všecky tyto myšlenky rojily se mu hlavou, jakož se přihází v malátných chvílích. A Samuel vymýkal se neodolatelným združením pojmů z logiky a rozumu. Postaviv na jisto, co neměl učiniti, tázal se sama sebe, co by měl učiniti. Zda by nebylo možno vrátití se touž cestou? Zda neváli u větší výšce proudy, které by jej zanesly do krajin méně vyprahlých? Zná je kraj, jejž měl za sebou, neznal kraje, jejž měl před sebou. A poněvadž se svědomí mocně v něm ozývalo, ustanovil se na tom, že promluví upřímně se svými dvěma soudruhy. Vyložili jim světlé okolnosti. Ukázali jim, co se vykonalo a co zbývá vykonati. Kdyby bylo nejhůře, mohli by se vrátiti nebo aspoň o to se pokusiti. Co tomu říkají, já se srovnávám ve všem s pánem, odpověděl Joe. Co snese on snesu já tež a lépe, než on. Kam půjde, půjdu já také. A ty, Kennedy? Já, milý Samuele, nejsem z těch, kteří si zoufají. Nikdo nevěděl tak dobře jako já, jak nebezpečného podniku se podjímáme. Ale nechtěl jsem vidět ti nebezpečí, když tebe neodstrašovalo. Jsem tedy tvůj, s tělem i duší. V nynějším postavení jsem toho zdání, abychom vytrvali, brali se dál až do konce. Ostatně zdá se mi, že vrátit ti se je rovněž nebezpečno. Pročeš kupředu. předu, spolehej na nás. Díky, stateční přátelé, odvětil doktor, se opravdu dojat. Nadal jsem se do vás takové oddanosti, ale bylo mi třeba těchto povzbuzujících slov. Ještě jednou díky. A tito tři muži srdečně stiskli si ruce. Poslyšte mne, ujal se slova Ferguson, podle mých výměrů nemáme k zálivu Gvinejskému více než 500 kilometrů. Poušť nemůže se tudíž prostírati do nekonečna, protože je z pobřeží obydleno a proskoumáno jistou měrou do vnitrozemí. Třeba-li zamíříme k tomuto pobřeží, i není možná, abychom neuhodili na nějakou oázu, na nějakou studnu, neb abychom neobnovili zásoby vodní. Ale co nám chybí, je vítr, a bez větru uvázneme nepohnutě ve vzduchu. Čekejme trpělivě, podotekl lovec. Avšak jeden jako druhý pátral nadarmo prostorem za tohoto nekonečného dne. Neobjevilo se nic, co by bylo zrodilo naději. Poslední vlny půdy zmizely při západu slunce, jehož vodorovné paprsky protahovaly se na této nesmírné ploše v dlouhé ohnivé čáry. Byla to poušť. Cestovatelé neurazili ani vzdálenost 25 km, spotřeboval vše jako předešlého dne 135 krychlových stop plynu, aby udrželi dmuchavku v činnosti. A ze dvou litrů vody bylo třeba obětovat i půl litru na uhašení palčivé žízně. Noc uběhla pokojně, příliš pokojně. Doktor nespal.